Dneska se pokusíme vyhrát Ligu mistrů s Paris Saint Germain. Bude to mít ale jeden háček, protože všichni hráči tady mají 257 cm. Ale pozor, v každém zápase, co střelíme gól, tak se hráči zmenší o 30 cm. Nemusí se ale zmenšit všichni, protože čím víc gólů dáme, tak tím méně hráčů se zmenší. Dám příklad, když dáme 4 góly, tak kolo štěstí rozhodne o 4 hráčích, který se nemusí zmenšovat, ale celý zbytek týmu, tak ten se zmenší. Paris Saint Germain máme skupině Benfiku, Juventus a Maccabi Haifa. No a naše neskuteční obry už čeká první zápas proti Benfice. Hráči už nastupují na hřiště a koukněte se, jak jsou velký. Jdeme na to, zápas začal obří PSG proti Benfice Lisabon. Kylian Mbappé dává pod sebe na Messiho, tady už je Leo Messi, jeho první střela, Messi dotyče Mbappé, to dobíhá PSG, vede 1-0, to znamená, že máme jistotu, že se tady všichni, no vlastně ne všichni, ale většina zmenší o 30 cm. Teď už bude rozhodovat jenom to, kolik gólů tady dáme. Leo Messi už se opět chystá, balon nahrává Mbappému, Kylian Mbappé si tady uvolňuje a to je jasný faul. To byl jasný faul, no a ještě uvidíme, jaký kartonek tady přijde. Je to červená karta a Benfica tak bude hrát v 10. Antonio Silva tady dostal asi ve 30. minutě červenou a to je pro nás jedině dobrý. Tak dokonce je prv 18. minuta. To nic se nemění na tom, že obří Messi už se tady staví k přímáku. No a Messi, já jsem zvědavý, jestli to tam zakroutíš nebo ne. Leo Messi už kope přímák, ale trefuje hráče do hlavy a nakonec je to offside. Mbappé na Messiho, Leo Messi hlavičkou si to tady žduchnul a dává na 2-0, Leo Messi, PSG jde do vedení o 2 góly. A my už máme jistotu, že se 2 hráči nezmenčej. Kylian Mbappé a jeho neskutečný pace boost nakonec zastavil. Mbappé střílí a Odysseus tady vyráží na roh. Tady je Neymar, Neymar dělá kličku, dal jesličky, no a ještě tam jako dojel s kuzem, tak to bylo hodně nepříjemný. Rafa nahrává pod sebe, no a Donnarumma neskutečný zákrok rukou. Rafa nahrává tady Aursnesovi, no a nakonec ještě jeden gól. Benfica snižuje na 1-2. Je konec, první zápas jsme vyhráli 2-1, no to znamená, že se nám nezmenčejí jenom 2 hráči, jinak celý zbytek týmu se nám zmenší. No tak se pojďme podívat, který 2 hráči se tady nezmenčejí. První hráč, který se tady nezmenší, bude... To je Neymar. Takže Neymar je první hráč, který zůstane na 257 cm. No a já jsem zvědavý, kdo se k němu přidá. No a bude to Marco Verratti. Takže Marco Verratti a Neymar zůstanou, jinak všichni jdou o 30 cm níž. Druhý zápas ve skupině bude Paris Saint-Germain hrát doma v Parku Princů proti Juventusu. No a v Parku Princů nám prší, ale pařížští obři už nastupují na hřiště a můžeme vidět, že ten rozdíl tam opravdu je. Ten Neymar a Verratti je tady jako hodně znát, těch 30 cm udělá celkem dost. No a Donnarumma hnedka dostal těžkou střelu do protipohybu a naštěstí to dokázal vyrazit na roh. Mbappé na velkýho Neymara, tak to je náš gigantický Neymar. Neymar velký šanci, Neymar střílí, ale čestný to tady dokázal na poslední chvíli chytit. Mbappé to nahrává opět našemu obřímu Neymarovi, Neymar, ale tady ta střela byla hodně špatná. Messi to může utáhnout svojí levačkou a taky to dělá. Messi rozhoduje o tom, že i po tom zápase se většina hráčů zmenší o 30 cm, protože PSG tady dal góla a vede 1-0. Poslední šance prvního poločasu a to je roh Juventusu. Quadrado už ho rozehrává, ale myslím si, že zrovna jakoby v lavičkování naše slabina momentálně nebude. Dušan Vlahovič, náš velký Verrattiho tady musel faulovat, no a teď jsem zvědavý, co přijde, žlutá karta pro obřího Verrattiho. Tak ještě, že tak, tohle to klidně mohla být redka. Mbappé na Messiho a opět Leo Messi tady může dát druhý gol, Messi střílí 2-0. Leo Messi přidává druhý gol v zápase a rozhoduje o tom, že i tentokrát se minimálně 2 hráči nezmenčej. Mbappé, Vitinha ještě na Messiho, no a Messi, Leoši pojď, rozhodně o tom, že třetí hráč se taky nezmenčí, Messi pravou, 3-0 pro Paris Saint-Germain. Pro někoho úplně zbytečný gól, pro nás hodně důležitý, protože jeden hráč navíc se jako nemusí zmenšovat. Zápas je do konce, Messi hráčem utkání, 3 střely, 3 góly, no a my se jdeme kouknout, který 3 hráči se tady teko nebudou zmenšovat. No a první hráč, který se tady nezmenší, bude Neymar. Takže Neymar zůstane na svých 257 cm. Druhý hráč bude nejspíš, je to tak, to je Renato Sanchez, takže Renato Sanchez zůstává na 227. No jako jsme dali 3 góly, tak musíme rozhodnout i o třetím hráči, který zůstane stejně velký, no a to je Verratti, takže vlastně Neymar a Verratti zůstávají obři. Renato bude menšinou trošku, no a zbytek týmu hodně malý. No a nás čeká poslední zápas ve skupině a to bude na hřišti Maccabi Haifa, která má 0 bodů. Jako už to nevypadá tak hrozně, jako to vypadalo předtím. Neymar Zito už to tady rozděl. Neymar Zito neskutečně. Neymar levačkou na zadní 1-0, kam se teleportnul ten Neymar. Ale to je 1-0 pro Paris Saint-Germain a tak se opět budeme zmenšovat. Neymar si to navádí na střelu. Neymar těsně vedle. Verratti jde do hlavičky, tak tady to asi problém úplně nebude. Vitinha na Messiho, Messi zkouší to na Renata Sancheze, Renata Renato Sanchez, 2-0 pro Paris Saint Germain. Vitinha nahrává Messimu, Leo Messi, ukáž Messi, ty máš dneska obráceně kopačky. Pozor, velká šance, Donnarumma chytá, dorážka, tady to zmatečný, ale je to offside, v pohodě, v klídku. Neymar si to udělal tekon moc elegantně, Neymar do břevna. Sergio Ramos, pojď ještě Sergio, to musíme nacentrovat, musíme využít to, že tam máme velkýho hráče Renato Sancheze nebo právě Neymar, další břevno. Kylian Mbappé v obrovský šanci, Mbappé 3-0, ano zase důležitý gól. Poslední šance a v ní je Kylian Mbappé, Mbappé dá čtvrtý gól, Kylian Mbappé. Musel si počkat na jistotu Messi, to je škoda. No a tak jsme i tenhle zápas dali 3 góly. Postupujeme teda jasně z prvního místa ze skupiny a jdeme se kouknout na to, kteří 3 hráči se nezmenšejí. Prvním hráčem tady bude Renato Sanchez, který teda opět zůstane. Druhý hráč bude Nuno Mendes. No a jako třetího bych si ideálně přál Donnarummu, ale uvidíme. No počkej, ono to vypadá, že to Donnarumma fakt bude, no tak let's go. Donnarumma zůstává, ale potřebuji, aby zůstal jakoby co nejdíl takhle. No a i přestože PSG nepoznalo porážku a všechny zápasy dokázala ve skupině vyhrát, tak hnedka v 8. finále narazí na Manchester City. Hráči už jsou zmenšení, někteří mají dokonce už 167 cm, nejvyšší má momentálně myslím 227. No tak jsem zvědavý, jak se tady s Manchesterem City poradíme. Každopádně tady nezapomeň hodit like, odběrat, zvoneček, protože každý večer vychází nové videa, tak aby si žádný nový nezmeškal. No tak tohle to už je docela průšvih, koukni na toho Vitinhu a toho Messiho, to je jako nechutný. Ale máme podat vysokýho Verrattiho a Neymara. Nejvíce asi bojím toho Donnarummy a těch stoperů, že prostě budou prodávat všechny souboje. Akord s Haalandem. Počkej, tady Haalanda ale nevidím. Pozor, velká šance. Donnarumma, výborný zákrok, ještě, ježišmarja, co to bylo za gól. Neymar vysouvá Mbappého a menší Mbappé tady běží od půlky, Kylian Mbappé běží úplně sám, Mbappé zakončuje, srovnáno 1-0. Paris Saint-Germain tady ve 35. minutě srovnává díky Kylianovi Mbappému, který běžel od půlky sám a dokázal střeledem zakončit, ale teď jeho typická oslava. Messi střílí, Leo Messi, Ederson, parádní zákrok, vyrazil tady úplně suprově na roh. Neymar, dobrá rána, Ederson opět vyrazil. Neymar se výborně obtočil, Neymar jde sám, hele Neymar si to pojď, Neymar tady utíká, Neymar zakončuje na zadní tyč do vinglu, 2-1 pro Paris Saint-Germain, náš vysoký Neymar tady zvládla přesně tohle, to jsou ty velký hráči nekon důležitý. Alvarez střílí, výborný Donnarumma, Haaland, výborný Donnarumma, Messi centruje, tady je Ederson, Kylian Mbappé levačkou, Ederson vyráží. No a je konec, vyhráli jsme teda 2-1 a postupujeme do čtvrtfinále Ligy mistrů. Hodně těžký zápas, ale zvládli jsme to. Každopádně při čtvrtfinále se nezmenší jenom 2 hráči, tak se pojďme podívat, kteří to budou. No a prvním hráčem bude Neymar, takže Neymar zůstane pořád velký. A druhý hráč je tady Renato Sanchez, no tak to je parádní, 2 velký hráči zůstanou velký. Co je tady horší, tak je to, že Donnarumma se nám zmenší. Ve čtvrtfinále nás čeká Barcelona, takže speciální zápas pro Leoše Messiho a Neymara. Čtvrtfinále proti Barceloně ready, ale vypadá to, že se nám v minulém zápase proti Manchesteru City vykartoval Renato Sanchez a tak dneska nemůže nastoupit. A to je neskutečný, Mbappé, Vitinha, Messi, všichni malí, Fabian tady nahradil Renato Sanchez, Verratti velký, Neymar ještě větší, Mbappé nahrává právě Vitinhovi, Vitinha těsně vedle. Messi tady obral Albu a Leo Messi už tady řítí, Messi, Ter Stegen, výborný zákrok nohou. Ale a náš vysoký Neymar už dělá kličku, Neymar střílí, břevno. Kylian Mbappé se tady uvolňuje, Mbappé dokáže předat Araújo, dokázal Kylian Mbappé na zelenou, to nedal, ale je to gól. Mbappé to levačko dokázala, otyč dal první gól tohle zápasu, že vede 1-0. Mbappé se tam výborně uvolnil kolem Araúja, utekl mu, no a potom levačkou trochou štěstí o tyčku dokázal dát góla. Messi zkouší najít ulici na Mbappého a to se povedlo, Kylian Mbappé si tady opět řítí sám, Mbappé na jistotu, 2-0 pod dřevnou, nádherná střela od Kyliana Mbappého. Tady Fabian našel Messiho, Messi pod sebe na Mbappého, to je hotovo, 3-0, nádherná symfonie, nádherná kombinace, tohle nemělo chybu a Mbappé dokončil hat-trick a Messi to tady udělal naprosto nádherně. Mbappé na Messiho přesně včas, Leo Messi, co tady myslíš, Messi, chtěl dát góla proti Barceloně, ale bohužel Ter Stegen tady vychytal. A je konec, PSG porazil Barcelonu ve čtvrtfinále Ligy mistrů 3-0, postupuje tak do semifinále. No a jelikož jsme dali 3 góly, konkrétně všechny 3 dal tady muž zápasu Kylian Mbappé, tak se jdeme kouknout, kteří 3 hráči se nezmenčejí. Prvním hráčem, co se nezmenčí, tak bude Nuno Mendes. Jako druhý se tady nezmenčí Hakimi, no a jako poslední se tady nezmenčí Verratti. V semifinále už na trpas ligy s Paris Saint-Germain čeká Juventus a ty měli ve skupině, kde je dokázali porazit, tak uvidíme, jestli se jim to povede i teďkon. Jdeme na to, držte palce, opět se někteří hráči zmenšili, třeba už i Donnarumma je na 130 cm. Jo, tak to je šílený, on fakt ještě minulý zápas byl o trošičku větší, ale teď už má těch 130. Mbappé udělal kličku, ani neví jak, podle mě Mbappé to zkouší na Messiho. Messi, pojď, Messi, dáš to na jistotu, Messi, gol! Leo Messi! Už to vypadalo, že mu ten balón teče, ale nakonec ne a mini Messi vykomběží k novému praporku a jde se radovat. Ramos na Vitinha na Renato Sanchez, to je jeden z těch, co ještě jsou velký, dává na 2-0. Neymar nahrává na Mbappého, Mbappé, 3-0, Kylian Mbappé. Paul Pogba v úhlu střílí, je to byl odraz, Vlahovič tady snižuje na 1-3. Neymar to udělal hezky, nahrává Vitinha, ježišmarja, Vitinho, ty si na škodu. Mbappé, a je to 4-1, Kylian Mbappé. Mini Mbappé, do tyče a Renato na drážku bohužel nedosáhnul. No a pozor na to, Dusan Vlahovič se řídí sám na malýho Donnarummu. Vlahovič, tak to bylo jednoduchý, Dusan Vlahovič 4-2. Leoši pravačkou, Leoš, ale Vojta z Česny chytá a zápas tady končí. Paris Saint Germain je ve finále a 4 hráči se nám tentokrát nezmenší, tak se jdeme podívat, jaký to budou. Prvním hráčem, co se nezmenší, bude Leo Messi. Jako druhý se tady nezmenší Renato Sanchez. Let's go! Jako třetí se tady nezmenší Neymar. No a jako poslední se tady nezmenší Vitinha. V finále budeme hrát proti Bayernu Mnichov, tak se pojďme kouknout na to, kdo tady zůstal velký. Neymar má 197 cm, Mbappé 130, Messi 130, Renato Sanchez 197, Vitinha 130, Verratti 197, Nuno Mendes 130, Ramos 130, Marquinhos 130, Hakimi 130, no a Donnarumma pro změnu 130. No a já už si zvědavý, jak to tihle trpasíci v tom finále proti Bayernu zvládnou. 3 velký hráči, jinak zbytek prostě jsou naprostý trpasíci, jak můžete vidět. Müller na Maného, Mané na Choupo-Motinga, Donnarumma, skvělej zákrok. Messi nahrává Mbappému, Kylian Mbappé, Dalek to úplně vypustil, Mbappé střílí, Neuer vyráží na roh. Verratti našel výborně Neymara, Neymar, velká šance, Neymar, Paris Saint-Germain vede 1-0 ve finále Ligy mistrů. To bylo neskutečně vykombinovaný, až Neymar běžel od půlky sám. Gorecká nahrává Sanému, Sané střílí a Donnarumma tady nemohl dosáhnout. Neymar čaruje, nadává Mbappému, Mbappé, Renato Sanchez! Jen tak, ale je to 2-1. Výborná kombinace až do prázdný brány a PSG jde opět do vedení. Mbappé, Vitinha, Neymar, 3-1, opět až do kuchyně. Neymar tady ještě jednou utíká, Mbappé, Vitinho, ty seš fakt normálně největší spalovač, kterýho jsem kdy hrál. Mané, Donnarumma, Nuno Mendes na Messiho, Messi, 4-1, tady je hotovo. Je konec a Paris Saint-Germain teda vyhrává Ligu mistrů i s týmem prcků. No a já doufám, že se vám dnešní video líbilo, určitě budu moc rád za like, odběr plus zvoneček, protože každý večer vychází nové videa. V popisku máte odkaz na moje sociální sítě, jako je Twitch, streamu, Instagram, tam mě můžete sledovat, Hero a spoustu dalších, tak se mrkněte, mějte se krásně, užívejte zbytek léta a čau.